Tak dokážeme si další lema, který už je velice podobný tomu předchozímu. A ta funkce, teď místo funkce velký omega n, budeme mít funkci jn. A tady připomenu, že ten rozdíl je v tom, že máme jakoby případ otevřených formulí, to znamená, že ty uzly x0 až xn jsou uvnitř intervalu AB. A mezi Ačkem a x0 je vzdálenost h a stejně tak mezi Bčkem a xn. A to způsobí vlastně to, že zase pokud n je sudé, tak ta funkce jn bude záporná na tom intervalu AB. Takže si to rozeberem, proč to tak je. Ta úvaha bude, je jako velice podobná tomu předchozímu důkazu. Takže zase platí za prvý, že jn v bodě A rovná se nule. To je přímo z definice. Jn v bodě B je nule zase z té antisymetrie té funkce omega n. Takže to je stejně jako to předchozí lema, takže to je lema 6. No a teďkon teda to, že teď si zase vezmeme první půlku toho intervalu, takže vezmu si x mezi Ačkem a tím bodem xn půl. A ukážeme, že je nx je záporný na té první polovině. Tak ta úvaha, co nás k tomu povede, je takováhle, že my máme ten interval AB a teď tady máme bod x0, x1, x2 a tak dále. A ta funkce omega n teď vypadá takhle. Takhle nějak třeba. No a jediný rozdíl je, že my teda nejdřív integrujeme, když si vezmu integrál od a do x0, omega n xi dxi, tak on je záporný. Takže dostáváme, že jnx je záporný pro x z intervalu a x0. No, takže tenhle interval nám to udělá záporný. No a potom platí stejná úvaha. Já když potom budu integrovat ten druhý hrb, tak zase ty v absolutních hodnotách jsou tam ty hodnoty menší. Takže zase platí, že absolutní hodnota integrálu od x0 do x1 omega n xi dxi je menší než integrál od a do x0 v absolutní hodnotě omega n xi dxi. Takže z toho plyne, že integrál od a do x1 omega n xi dxi je záporný. Jo, a stejnou úvahou teda vidíme, že je nx je záporný pro x intervalu a x1. No a potom, když půjdu integrovat dál, tak tady na tom dalším kopečku je ta funkce omega n záporná, takže tím líp, takže tím jsme dokázali, že je n je záporný už i na intervalu a x2 a tak dále. Takže stejnou úvahou jako v předchozím případě, akorát, že tím, že je tady to omega n záporný na začátku, tak už pak zůstane záporný pořád ze stejný úvahy. Takže dále stejně jako důkaz toho lematu 6, že on to bylo.
Takhle má 6. Tak jsme schopni dokázat, že je nx je záporný na intervalu AB. Tak, tím je to hotovo.